Děkuji, že jste přišli. Já jsem jmenuji Lukáš, pracuji pro společnost Red Hat a na posledních dvou, třech hackathonech, což je takový jakoby týden, kdy můžeme si dělat na čem chceme, nemusí to být nutně ani nic, co se týká práce, tak jsem startoval takovýhle projekt, Forrester, a rád bych vám o něm něco řekl. Je to teď ve fázi nějakého prototypu funkčního, a nicméně vše funguje, jak má, a rád bych jako získal nějaký feedback. Proč ten, o co se vlastně jedná? Tak ve Fedoře máme instalační program Anaconda u systému Fedora Red Hat kompatibilních, který má takovou tajnou feature, že on umí nejenom instalovat z RPM balíčku, ale on dokáže instalovat i z obrazu disku. On umí několik formátů, takový ten nejpraktičtější se vyjí Tarball, a tato funkcionalita byla přidaná, myslím, pro Fedora Workstation. Live Image se tím instaluje, případně Overt Node, když máte virtualizaci, tak se tím instaluje ten Node, ten Hypervisor. A já si myslím, že já jsem chtěl prozkoumat, jakoby, jestli by se to nedalo využít i na instalaci jako normálního systému. No, mám typicky třeba server. Server mám nějakou serverovnu, mám víc serverů. Ten workflow nebo ten způsob, ta instalace je trošičku jiný než u balíčku a funguje to tak, že vy si nejprve vytvoříte image, obraz systému, a ten poté přímo nainstalujete. Takže nemáte vlastně, máte tam už vyřešeno spoustu věcí, spoustu těch věcí řešíte už při tom vytváření toho obrazu. Já jsem se teda inspiroval v Anacondě, která má tady tuto vlastnost v sobě už mnoho let, od někdy verze RHEL 7.2, myslím. Možná o ní nevíte, a to protože v Anacondě se na ní nedostanete, nepoklikáte přes uživatelské rozhraní. Když ji chcete použít, tak se musí jakoby říct přímo přes Kickstart. To znamená, když děláte automatizovaná instalace Red Hatu nebo Fedory, tak se dá vyvolat vlastně, nebo dá se tam vlastně jakoby vložit ten příkaz přímo do toho Kickstartu. Potom inspiroval samozřejmě projekt OS Build, což je nástroj, který se používá ve Fedoře, v Red Hatu i jinde na buildění ať už instalačních obrazů, těch oficiálních, tak právě díky OS Buildu si můžete vybuildit vlastní image, vlastní obraz systému. A potom jsem se inspiroval v projektu Formen, kde jsem vlastně asi přes 10 let působil, poslední rok a půl dělám něco jiného v Red Hatu. A potom ještě nějaké další systémy, jako třeba Beaker a Canonical, jestli znáte. Beaker se používá interně v Red Hatu hodně na testování. Canonical sice nepoužíváme v Red Hatu, ale vlastně je to příklad image-based provisioningu, že vy si nainstalujete image, nebo vytvoříte si image, kde máte už nainstalované uživatele, SSH klíče a tak dál, a poté ho můžete rychle nahrávat na jeden nebo víc serverů. Takže tady jsem se vlastně inspiroval. Ten projekt Forrester, jak jsem řekl, jedná se o prototyp, plně funkční. Je to teda o tom, že ve svém důsledku se jedná o jednoduchý endpoint. Je to prostě služba napsaná v Go a k tomu je command line client, pomocí kterého ho ovládáte. A on ten endpoint poskytuje nějaké jakoby možnosti a featurey pro tu automatizovanou instalaci na holé železo. Připomínám, řekl, že důležitý pro mě vlastně holé železo, mě zajímá opravdu fyzický stroj, tam, kde má smysl bootovat po síti, protože když máte serverovnu, nějaký datový centrum, tak nechcete asi s USB klíčem nebo s CDčkem obcházet servery, vy je chcete instalovat nějakým způsobem hromadně, automatizovaně, a to Anaconda umí, díky té unattended instalaci, díky tomu Kickstartu, všechny ty featurey v sobě má, a je to standardní způsob. Já tam mám i plugin pro LiveVirt, ale u virtualizace nemá smysl se vytvořit image bootovatelný, nabootovat to z disku, když si můžete rovnou z toho OS buildu vybuildit třeba VMware image, rovnou si ho tam nahrát a můžete ho spustit přímo tu na té virtualace nebo v tom LiveVirtu. To mám spíš pro vývoj, jo? Když to třeba chcete vyzkoušet a nechcete nějaký server zkoušet, přeinstalovávat. Ta důležitá věc, jedná se o instalace z obrazu disku, to znamená, ta instalace je rychlejší, lepší, je i vhodnější, když třeba máte prostředí typu učebna, počítačová na univerzitě, všechny stroje chcete mít stejně, tak ta instalace z toho obrazu disku se velice často používá, a nebo třeba máte nějaký HPC klastry, počítáte nějaké výpočty, máte farmu počítačů nebo nějaký storage a tak dál, kde vlastně ty instalace jsou všechny jednotné, ty stroje jsou jeden jako druhý vlastně podobné. Dále pak používám protokol Redfish pro komunikaci právě s tím holým železem. To je taková dneska už standard vlastně. Forrester potřebuje stroj zapnout, vypnout a nabutovat z sítě. Jsou jakoby tři hlavní příkazy, které ten
protokol podporuje. On samozřejmě toho podporuje strašně moc, ale z toho právě si vybírám pouze tyhle ty základní věci. Další věc je, po té bohaté zkušenosti s tím formenem a jsem naznal, že spoustu vlastně těchto těch systémů pro instalaci, kdyby se vrátil, tak to je společné, to má Formen, Satellite, což teda vlastně produkt, který vychází z Formena, Beaker, Canonical, jsou velice složité a velice jednoduše se může střelit do nohy. A já jsem to vlastně nadizajnoval, ten projektík, tak, aby to vlastně moc ani nešlo. Tímž pádem jsem v tuhle chvíli zahodil BIOS. Já prostě ten projekt zatím mám udělan tak, že můžete instalovat pouze EFI, to znamená novější servery, než je, já nevím, 8-10 let, dneska to jsem střelil od boku, nevím přesně. Konkrétně potřebuji EFI 2.1 nebo vyšší, který podporují tuhletu důležitou vlastnost HTTP boot. EFI HTTP boot je možnost nabootovat ten systém, aniž byste použili Pixie. To znamená, nemusíte tam mít DHCP server, TFTP server, všechny tyhle ty věci. EFI vlastně 2.1 má kompletní TCP, TLS stack, DHCP také, ale to ani nepotřebujete. A vy v podstatě tomu serveru můžete říct, nabootuj mi tuhle URL. Ono nabootuje a bez toho, aniž byste bojovali nějak s firewallama, s nastavením NATu a tak dál, to prostě bude fungovat. Prostě je to HTTP. Samozřejmě to funguje Secure Boot, tak tam ve Fedora i v Red Hatu funguje vždycky. Máme to podepsané, ty bootloadery. A další věc, kterou jsem jako tak nějak pochopil, je, že když se vrátím, tak všechny ty systémy jako MAS, Formen, Red Hat Satellite, Beaker ten možná asi tak ani ne, i když částečně ano, se snaží manažovat tu vaši infrastrukturu. On potřebuje manažovat DHCP, aby na něm vytvořil nějaké záznamy, některé manažují i VLANy a DNS a tak dál. Tohle to všechno Forrester neumí. Jakoby já to chci mít takové, aby to bylo úplně jednoduché, jak jsem řekl, aby bylo možné to používat jednoduše a i pro toho, kdo třeba neví nutně, co dělá, má před sebou 3 servery, je potřeba nainstalovat, nechce to prostě, chce to nějak automatizovat, použije Forrester, nemusí moc ani jakoby chápat, jak to všechno funguje uvnitř. Ten workflow je takový, já tomu říkám a la carte menu, velice podobný Beakeru, to znamená, mám nějaký, nejdřív si zaregistruji nějaké appliances, já tomu říkám appliance, v podstatě se jedná o nějaké šasy, které obsahují jeden nebo víc strojů, nějaký blady nebo třeba jeden stroj. Případně to může být hypervisor libvirtu, který má už před připravenou jednu nebo více virtuálek. On si ho šahá a zjistí, kolik tam je těch systémů k dispozici. Takže vlastně máte nějaký inventář systémů, poté si tam nahrajete jeden nebo více těch imageů, které si vybuildíme, ukážu jak na to, a poté už prostě jednoduše řeknete, chci tenhle ten image nainstalovat na tenhle ten stroj. A on to vlastně za vás udělá. Forrester přebootuje ten stroj, nabootuje ze sítě, ten nabootuje do grub, nabootuje Anacondu, Anaconda se doptá toho Forresteru na tu Kickstart a tak dále a tak dále. Všechny tyhle ty věci vás nemusí moc zajímat, protože u toho image-based provisioningu vy vlastně nic moc té Anacondě tomu instalačnímu programu nemůžete ani říkat, protože všechno je v tom imidži uloženo a jediné, co Anaconda dělá, je rozdělit disk a nahrát tam ten imidž. Ještě potom vygeneruje jiný drum disk, ale jinak tak to je zhruba všechno, co dokáže dělat. Takže je to ten workflow, ten proces ta instalace je daleko, daleko jednodušší. Což může být omezující pro někoho vlastně jako je to výhoda. Takže jakým způsobem ty imidže udělám a posunu se dál. Takže první věc je příkaz Lorax, který bych asi nedoporučoval, není moc času. Já to přeskočím dál. OS Build Composer je vlastně takový nástupce toho Loraxu, dělají to stejní lidé. A v podstatě funguje to tak, že si nainstalujete službu a command line client, vytvoříte si nějaký předpis, jaké tam chcete balíčky, jaký uživatele, jaké SSH kliče a tak dál. V podstatě to customizujete, ten systém, jak potřebujete. Ten blueprint, se tomu říká, tam nahrajete, dáte start a ten image-based composer nebo ten OS build composer vám to udělá. Vypadne vám z toho result, což je tarball, v kterém je ISO soubor a nějaké logy. To je ten soubor, který my potřebujeme. Další možnosti je, pokud nechcete si chcete zaklikat, tak tohle je Cockpit, výborný projekt, který je ve Fedoře i v jiných systémech. Existuje pro něj Cockpit Composer plugin a je to vlastně to samé, akorát to klikáte, on to ve výsledku udělá zase ten samý daemon. Si nadefinujete si firewall, SSH kliče, timezonu a tak dále a tak dále. Třetí možnost je, jdete na console.redhat.com a vytvoříte si účet, je zcela zdarma, nemusí to být zákazník Red Hatu a tam, když jdete do sekce Insights Inventory Images, můžete si vygenerovat, tady můžete vygenerovat pouze Red Hat Enterprise Linux, nikoli Fedoru a úplně stejným způsobem, když zaškrtnete tady ten baremetalinstaller.iso, tak to za 20 minut vyplivne ISO soubor, který si stáhnete a můžete vesele instalovat.
Jak vyzkoušet toho Forestra? Na GitHubu je tam potom odkaz, vám ukážu, si stáhnete command line client pro různou architekturu. Ta služba samotná, jak jsem říkal, je to psané v Go, nemá to žádné závislosti, potřebujete pouze Postgres. Můžete si nainstalovat a spustit sami, případně spíše bych doporučoval si vytvořit kontejner. Máme tam vlastně kontejner, který vždycky používá, teda má vždycky latest aktuální verze. Tady třeba v tom příkladu vytvořím pod, vytvořím Postgres, vytvořím Forestra, nasměřuju na ten Postgres a to je všechno. A další ještě krok, aby jsme to mohli použít, je zapnout Redfish. Tohle je třeba Dell 350, takže to je iDRAC. Musíte si zapnout Redfish, který bývá standardně asi vypnutý, nevím přesně. A druhou věcí, kterou potřebujete na tom železe nastavit, je vlastně ten HTTP boot, protože standardně se používá Pixie BIOS nebo Pixie EFI. Tyhle ty dvě možnosti fungovat nebudou. My potřebujeme HTTP boot a nastavit ho na tuhletu adresu, ta vaše služba, lomeno boot, lomeno shim EFI. Tohle to je neměné, pro každý server stejné. Adresa vlastně, z které bude ten server bootovat. Pokud nechcete to dělat pro každý server takhle ručně, tak samozřejmě můžete svému DHCP serveru říct to samé. V podstatě, když mi bootuje HTTP client, tak vrať odpověď a vrať mu tu URL. Tohle je ICDHCP, nicméně tohle to můžete udělat i pro LitWirt. Trošičku je to jako takový divoký, ta syntaxe musíte tam vytvořit XML namespace, když používáte LitWirt. Proč to ukazuju je, všechny ty, já mám site, kde je dokumentace, takže to si nemusíte moc číst, je to tam uvedeno, když na to kliknete potom, jenom to skopírujete. Tohle je výhodný, zase to vrací tu URL na tu vaši službu, lomeno boot, lomeno shim EFI. Je to proto, že na tom LitWirtu se to může dobře testovat. Můžete to vyzkoušet, aniž byste museli něco jakoby instalovat. Jenom musíte vytvořit virtuálku, dát ji, já nevím, 4 GB paměti a musí to být EFI, jo, nikoli BIOS. Znovu opakuju, že tenhle ten projekt je určený pro EFI a výš. Tím pádem je tam hodně věcí zjednodušených. Tak jak potom použijete toho Forestra, když ho máte nainstalovaný, je to command line client, je to úplně jednoduché. Máme tři příkazy, image system appliance. Nejdříve jsme si vygenerovali ten image, tak teď ho tam nahrajem, takže nám image upload, dám mu nějaký jméno a ten ISO soubor. On udělá to, že to tam nahraje ten soubor a ten Forester vybalí nějaký klíčový soubory z toho ISO souboru, čímž je třeba kernel, initram disk anaconda, anaconda stage 2 a ten vlastní image. Tyhle ty klíčový soubory, ještě ten shim a bootloader. A to on si prostě uloží někde v adresáři, který mu specifikujete kde a na to už potom se nešahá. Když si ty image můžete vylistovat, každý image má název a nějaké ID, celkem jednoduchý. Potom si musíte vytvořit konexi na tu appliance, na ty vaše servery. Takže appliance create. Momentálně tam mám dva takové drivery a to je LitWirt a Redfish. Ten LitWirt, jak říkám, je spíše pro testování, pro mě, když třeba na notebooku potřebuji něco otestovat a nemám prostě třeba internet nebo něco takového. Spíš teda jako by se používal ten Redfish. Dáte tomu URI, pozor, prosím vás, zadává se to tam v plain textu, jo, uživatel, jméno, heslo. Je to, zatím to i to heslo vyplivne na vás, takže pozor na to, je to opravdu jenom na otestování. Asi ideálně udělat si nějaké uživatele na tom iDRACu, aby uměl jenom zapnout stroj, vypnout stroj, rebootovat a změnit pořadí rebootování a nedávat mu asi všechny práva. Jo. Takže máte nějaký appliance, tady mám ten Dell 350, s tím budeme pak dál pracovat. No a poté se ještě udělá takzvané zalistování a řeknu tomu Forestru, mrkni se mi na tady ten stroj a zjistí mě o tom, co tam vlastně běží za systémy. Tohle je 350, že to je jeden jediný stroj, kde běží jedno šasi, takže každý stroj vždycky dostane nějaký ID, nějaký jméno, to je prosím vás nějaký jméno a příjmení americké, abyste nemuseli furt copy-pastovat ty MAC adresy, tenhle ten stroj má 4 MAC adresy a je tady vidět, že je jakoby k dispozici, že jako nikdo, žádný z kolegů si ho nevyzvedl, takže je k dispozici, může se instalovat. Tady, když si podívám na nějaký detaily toho stroje, tak vidím tady právě, že tyhle ty MAC adresy, tyhle ty stroje má 4 síťovky. A když potom ještě půjdu dál, tak on z toho Redfishe zjistí nějaké informace typu sériový číslo, nějaký SKU, part number, takové ty základní věci, jakože se jedná o Dell, Power Edge. A poté ještě se nabootuje Anaconda v tuhle chvíli a přes DMI decode se Anacondě Anaconda místo toho, aby začala instalovat, tak si spustí Pythonní skript, který přes DMI decode pošle tomu Forestru ještě nějaké jako věci navíc, takže vlastně tohle už jakoby je výpis, nebo to jsou data přicházející z Linuxu,
který vlastně mě rozšíří tu nabídku toho, co se jedná za systém. Já tam zatím nemám žádný vyhledávání, ale mohl bych teoreticky říct, chci nainstalovat tenhle image na všechny stroje, které mají víc jak 32 GB paměti třeba. Bych to mohl využít i fakt na to. No a potom vlastně, jak to potom vypadá, úplně jednoduchý, vyberu si ten stroj, v případě tady tohleto můžu mu dát MAC adresu nebo ten název toho stroje, a dám mu obraz, který chci, aby se tam nainstaloval. Že to je moje konkrétní Fedora, kterou jsem si nějakým způsobem upravil, mám tam své uživatele, všechno nastaveno tak, jak chci, a když dám Enter, tak Forrester udělá to, že ten stroj zapne. Pokud byl zapnutý, tak ho vypne, zapne, nabootuje, vlastně zresetuje, naběhne vlastně do bootování za sítě, nahraje se Grab, z Grabu se nahraje Anaconda, Anaconda pošle, zeptá se vlastně Forrestera, jaký kickstart má k dispozici. Forrester zjistí, že se jedná o tady tenhle ten stroj, takže spustí tu instalaci přímo z toho image a nainstaluje se systém. Jak můžete vidět, tak žádná customizace tam není momentálně, jakože bych mohl tomu instalátoru říct nějaké ještě dodatečné informace. Například možná někoho napadlo rozdělení disku, jaký by bylo rozdělení disku, tak to bude teď takové to auto. To znamená, když instalujete Fedora server, tak vám to tam dá XFS-ko, nevytvoří to žádný home, všechno bude, udělá tam LVM-ko, myslím. Tyhle ty věci, já už mám rozpracovaný patch, že by se tam dalo minus minus, jak jsem to pomenoval, snippet, myslím, a že budete moct zadat tyhle ty informace jako ještě dodatečně a budete tam moct i zadat nějaký skript, který ten Anaconda potom spustí ještě během té instalace, než se rebootuje. Že to je taková věc, na které ještě dělám. A pak jak to vypadá, tak tohle třeba Livirt, že se nebootuje ze sítě, on to první zkusí Pixi, to nefunguje, pak zkusí HTTP, to zafunguje, nahraje se Grab spustí Anaconda v textovém režimu, protože když instalujeme jakoby automatizovaně, tak není třeba nahrávat prostředí graficky ani, tak začne prostě dělat, co má, a zjistí, že teda má stahovat někde z adresy toho Forestru adresu img:1/live-img-tarball. Je to prostě v podstatě obyčejný tarball, není třeba dělat žádné raw image, jako u Virtual zase, protože ona rozdělí disk a Linuxu absolutně nevadí, když ty soubory tam nakopírujete za předpokladu, že všechny permissions budou správně, všechny labely a tak dál, což teda zajistí, když ten tarball vytváříte, aby to všechno tam bylo. Nahraje to tam. Mimochodem, instalace z image je daleko, daleko rychlejší než RPM balíčku, protože pochopitelně nemusíte instalovat 500 balíčků jeden po druhém. S-Linux politika třeba se kompiluje asi 20, 30, 40 vteřin, že? A i na slušným stroji, takže ta instalace něco trvá. A Anaconda potom jenom na konci nainstaluje bootloader, rebootuje a je to hotový. Takže když jste potom hotovi s tím strojem, používáte ho a chcete ho vrátit jakoby zpět do toho půlu těch strojů, které jsou k dispozici ostatním, nebo pokud to je vaše datové centrum, tak prostě pro vás, tak prostě dáte příkaz systém release. On ho vlastně jako jenom si poznačí, že je k dispozici, aby někdo jiný ho třeba nepřeinstaloval, tak je tam tady ten systém, jakoby, že ten systém je obsazen v podstatě. Což v podstatě nás dostává na konec. Takže já teď momentálně dělám na nějakým tom configurable drive partitioning, to znamená, že můžete tam vytvářet customizovaně. Máte stejný image, ale někde chcete mít jiný souborový file systém nebo chcete mít nějaký jiný mount pointy, tak to se dá zařídit. Stejně tak jako spustit nějaký skript během té instalace už, když třeba byste chtěli spustit nějaký Ansible nebo Puppet nebo něco a nějakým způsobem ten stroj dokonfigurovat, to se taky bude brzo dát moc. Dále bych chtěl přidat IPMI k tomu Redfishi, to znamená i stroje, které jsou malinko starší, třeba nemají Redfish, takže by se tím dali instalovat. To si myslím, že bude dobrý. Co bude určitě hodně zajímavý je, já do toho projektu nechci přidávat žádný uživatelé, skupiny, nějaký autorizace, autentizace složitý. Myslím si, že tohle to je daleko lepší, když nad tím bude jiná vrstva, například nějaký Ansible Tower nebo něco podobného, kde vlastně já bych k tomu chtěl udělat třeba Ansible modul nebo Terraform plugin, aby jste to mohli zapojit do té stávající své infrastruktury tak, jak to třeba znáte z cloudu, že máte všechno nadefinováno v nějakém repozitáři a místo toho, abyste ty stroje vytvářeli někde v cloudu, tak prostě budete mít u sebe pár strojů a bare metal a budete si je instalovat jakoby přes nějakou vrstvu, která už vám může třeba řešit, když máte od Terraformu tu jejich cloud, tak tam máte uživatele skupiny a je tam nějaký workflow systém, takže můžete mít nějaký objednávkový systém jako na instalaci nějakého operačního systému. A potom třeba nějaká integrace s Pulpem, což je správce repozitáře nebo Formenem, by si myslím, že mohla být taky zajímavá.
Takže jak jsem řekl, Forrester je prototyp v tuhle chvíli. Ukázal jsem to kolegům, těm se to líbí, šéfovi se to taky líbí. Dokonce v úterý mám zkusku s performance týmem, který má klaster asi 1000 strojů a budeme se bavit o tom, jestli by třeba nestálo za to nějakým způsobem. Asi ten stávající klaster ne, ale ten software, který používají, tak jestli třeba by nestálo za to zkusit nějak napsat plugin pro Forrestera, že by to třeba mohlo být daleko jednodušší pro nové uživatele, kteří začnou používat ten jejich systém, který se jmenuje, myslím, Quas, nebo nějak tak. Takže kdybyste to zkoušeli, tak pozor jenom na ty hesla, že to prostě v clear textu uloží do databáze a zase vám to zobrazí, když si to zobrazíte. To ještě není úplně hotový, ale jinak bych byl rád, kdybyste to někdo vyzkoušel a tady mi vědět. Tady na té adrese je všechno, co jste viděli, tak je tam dokumentace, je tam prostě ukázka toho, jak se to s tím pracuje, je tam kontakt, je tam mailing list a za mě to asi všechno. Takže děkuju. Otázky. Byl to lightning talk, já se omlouvám, že to bylo takhle jako rychle, ale jsme to ani nestihli nastavit, tak jsem měl ještě o pár minut méně. Takže to je všechno. Děkuju.